cinema a dneska ukážu Jiska tuhle tu kabelku. No tu kabelku. Já ukážu, že to je na rameno. Fruit. Vidíte, je to na rameno. Jak Jiska půjde do té hry, dám tu hru do popisku. Až budu ve hře, tak se ozvu. Tak jsme teda ve hře a půjdeme do jedné věci a to je tady tudy. Do... A tady jsem. Jak je to srdíčko. Love Sun. Bopun. A tady vidíte prostě tohle. A to je právě ono. Takže my půjdeme sem a dáme Enter Pope. Display nemí. Budu to naskočit. A jdeme. Sem a bum. Bum. Strike a pose. Stunning. Měla by to, že mi to nám doskočit. Bum. A koukám, že se tím sice jako neděje, ale mrknem se do inventáře. A uvidíme, jestli tam co bude nebo nebude, tak sám ozvu. Tak jsem v inventáři a já tam myslím, že tím nic nebude. Ne, buď něco děláme špatně, nebo já nevím. Ach, jak se to musím učit, musím to zkusit znovu, protože já něco dělám, fakt dělám to špatně. Fakt něco dělám špatně. A máme achievement tady. Hej, ten achievement. A jde se špět do inventáře, až budu v inventáři, jak sám ozvu. Bum, jsem teda v inventáři. A že to je refresh. Pum, a máme item onulet. Takže pokud se vás ten tutorial líbil, se bychat tady pod zmaček. Díky, že přijete váš video. A já jsem přijete do Discordu, myslím, že líbil se nemá. Teď se sám rozloučím, takže čus lidi.